Dobrý den, vítám vás u druhé přednášky a jak jsem sliboval, dneska začneme kmity soustav s n stupní volnosti. Jenom zopakuju, co se tím myslí. Takže když jsme včera pracovali s nějakým jedním závažím na pružině, tak a povolili jsme tomu závaží se třeba pohybovat pouze takhle vodorovně, tak jsme potřebovali právě jednu souřadnici na to, aby jsme popsali polohu toho systému. Takže takovému systému říkáme, že má jeden stupeň volnosti. V případě, že mám nějaký složitější systém, kde je prostě víc možností, jak se to těleso bude pohybovat, tak mám příslušně vyšší počet stupňů volnosti. Jo, uveďme nějaký dva příklady. Jeden je, že místo takhle jednoho závaží budu mít závaží dvě. Ty budou takhle na pružinách, tady po stranách to bude připevněný k nějaký zdi. Jo, a řeknu, že ty závaží se můžou pohybovat takhle ve vodorovném směru. V takovémhle případě už potřebuju ty souřadnice dvě, jo, potřebuju odměřovat nějaký dvě výchylky těch těles, abych plně popsal polohu toho systému, jo, takže můžu zavést takovýhle združený vektor těch kartéských poloh, jo, takhle x1, x2, a teda ten vektor těch poloh má teďka dvě složky, takže takovýhle systém má dva stupně volnosti, nebo ještě jeden ještě o něco komplikovanější příklad, kdybychom třeba uvažovali takhle kyvadlo a druhý kyvadlo, a to by bylo třeba takhle spojený nějakou slabou pružinkou, tak to kyvadlo vlastně, každý to kyvadlo se může takhle pohybovat do dvou nezávislých směrů, takže tady můžu tyhle souřadnice takhle pojmenovat x1 a x2, a to samé může dělat to druhé kyvadlo. Jo. A tady bych ty souřadnice třeba takhle pojmenoval x3 až x4. Takže takovýhle systém popíšu čtyřmi polohovými souřadnicemi a řeknu, že má teda čtyři stupně volnosti. Jo, tady jsou nějaký závěsy. To je připevněný na stropě. Tak, no a takže obecně když máme teda těch n stupňů volnosti, tak budeme potřebovat n rozměrný vektor těch souřadnic. Tak, jo. Já vektory píšu řádkově, měl bych je asi psát spíš sloupcově, ale z důvody úspory místa mi dovolte je psát zatím řádkově, a v okamžiku, kdy začneme násobit nějakýma maticema, tak samozřejmě o nich budeme uvažovat jako o sloupcových vektorech. Takže máme nějaký takovýhle fyzikální systém. Je v celku jedno, jestli je to takovýhle nějaký mechanický systém, kde opravdu tyhle ty xy jsou nějaký výchylky, nebo to není mechanický systém, kde pak na cvičení možná uvidíme případ nějakého elektrického obvodu a tam potom roli tady těch souřadnic budou hrát proudy v tom obvodu. Jo. Takže prostě nějaký souřadnice popisující stav, respektive polohu toho systému. A
čím my se budeme zabývat. Budeme se zabývat pohybem toho systému okolo stabilní rovnovážné polohy. Proč zrovna tady tím? Tak, že stabilní rovnovážná poloha je definovaná tím, že jestliže ten systém z té stabilní rovnovážné polohy trochu vychýlíme, tak má tendenci se do té rovnovážné polohy vracet, tudíž očekáváme, že okolo té stabilní rovnovážné polohy bude ten systém nějakým způsobem oscilovat kolem té polohy. A to chceme studovat, jo, oscilace těch systémů okolo stabilní rovnovážné polohy. Takže první, co máme k dispozici, to jsou pohybové rovnice. Jo. Budeme se teda zabývat čistě nějakýma tady takovýma mechanickýma modelama. Takže co máme k dispozici? To jsou Newtonovy pohybové rovnice. Jo, a teďka já takhle napíšu a pak to vysvětlím. Jo, že tady je zrychlení krát hmotnost i tého tělesa, levá strana pohybových rovnic a na pravé straně je síla působící na tu i tou souřadnici, jo, nebo na to IT těleso. Jo. A předpokládáme, že všechny ty síly jsou potenciální, takže tu i tou sílu můžeme vyjádřit jako záporně vzatou derivaci nějaké potenciální funkce podle té IT souřadnice. Jo, tady se nesčítá přes ty i. Jo. Pro každé i mám takovouhle rovnici pohybovou, kde to i teda, že jde od 1 až do n. Tak. Takže touhletou rovnicí se řídí pohyb toho systému. Teďka se podívejme tady na ten pojem té stabilní rovnovážné polohy. Jo, takže nějaká definice. Jo, definice rovnovážné polohy. Co to je? Takže řekneme, že x0, jo, to je nějaký konstantní vektor, že jo, který určuje polohu toho systému, a řekneme, že x0 je rovnovážná poloha co musí platit pro bod rovnovážní polohy. No, že tam nepůsobí síly, jo, rovnovážná poloha je definovaná tím, že v tom bodě nepůsobí žádné síly, jo, pro všechny i zase tady z té množiny. I ta síla, to je teda záporně vzatá derivace potenciálu, takže tady můžu, že ho napsat, že ekvivalentně s tím je, že potenciál u derivovaný podle xi, a teďka ale ta derivace je vyčíslená v tom bodě x0, tak říkám, že má být nulová. Neboli potenciálně je v tom potenciálu lokální extrém, jo? Nebo prostě je to bod podezřelý z extrému. Jo? Takže potenciálně má u lokální extrém. Jo, nemusí mít, že jo, ale přesto to bude rovnovážná poloha. Může ten potenciál vypadat nějak takhle. Pardon, chtěl jsem říct takhle. Jo, takže tady je rovnovážná poloha, ale ten potenciál nemá extrém. Takže tohle, když to... Závorky. Tak to je rovnovážná poloha. No a co je to stabilní rovnovážná poloha? Definice stabilní rovnovážná poloha. Jo, tak řekneme, že x0 je
stabilní, rovnovážná poloha právě tehdy, když je to teda je to tedy rovnovážná poloha. Poloha a zároveň matice druhých derivací toho potenciálu vyčíslený v tom bodě 0. Tak to zapíšu. Matice U se složkami s indexy I a J je u matice druhých derivací vyčíslená zase v tom bodě rovnovážné polohy. Jo, takže v tenhle okamžik je to konstantní matice n krát n, symetrická, protože parciální derivace jsou záměnný, pokud jsou druhý parciální derivace jsou záměnný, pokud jsou první parciální derivace spojitý, což my samozřejmě uvažujeme, že jsou. A teď nějaká, co ta matice musí splňovat, je pozitivně definitní. Se mi sem trochu nevešlo, ale jo, takže o rovnovážní poloze řekneme, že je stabilní, pokud matice druhých derivací v tom bodě je pozitivně definitní. A co to znamená, když ta matice je pozitivně definitní? To znamená, že v tom bodě x0 je lokální minimum potenciálu. Jo, to znamená, x0 je lokálním minimem toho U. No. Takže když dodáme tady tu podmínku, tak už to U má extrém a dokonce víme, jaký, a je to lokální minimum. Takže opravdu i z matematického pohledu je ta definice dává smysl, že jo? Jestliže jsem v lokálním minimu potenciálu a ten systém trochu vychýlím, tak zvětšuju ten potenciál a tu hladinu té potenciální energie a ten systém má tendenci se vracet, že jo, na nižší úroveň té potenciální energie. Tak, dobře. Takže teď už víme, co je to ta stabilní rovnovážná poloha a budeme teda chtít vyšetřovat pohyb toho systému okolo této stabilní rovnovážné polohy. Tak, my bychom teď začali popisovat nějakou metodu, jak teda ty rovnice řešit, ale ta metoda vyžaduje jeden malý technický požadavek, a to sice, aby, jo, takže metoda, já nevím, metoda, kterou jako v budoucnu za chviličku popíšeme, metoda řešení pohybových rovnic vyžaduje, no, tak jenom čistě technický požadavek. No, vyžaduje požadavek, dobře. A to sice, aby ta rovnovážná poloha byla na nulových souřadnicích. Což samozřejmě, když nějak tam náhodně zavedu ty souřadnice, tak se nemusí vždycky stát, že jo. Takže my jenom uděláme jednoduchý přechod, jo, že abychom tohle zajistili. Tak co uděláme? No, uděláme jednoduchou substituci takovou, aby ty nové souřadnice, jo, přejdeme k novým souřadnicím, aby ty nové souřadnice už splňovaly tady tu vlastnost. Jo, takže jestliže jsme zavedli souřadnice tak, že ta rovnovážná poloha není v nule, no tak co udělám? Definuju nové souřadnice xi, který z těch starých získám jak? No jednoduše posunu ty souřadnice o právě tady ten vektor x0, tak aby v té rovnovážné poloze ty nové souřadnice byly nulové. Jo, takže vidím, že když teďka za x dám x0, tak se mi to tady odečte a ty nové souřadnice mají přesně tu vlastnost, že v té rovnovážné poloze
jsou nulové. No. Tak. No a když jsme takhle zavedli nové souřadnice, tak se musíme podívat, jak v těchto nových souřadnicích budou vypadat pohybové rovnice. Tak se na to podívejme. Pohybové rovnice v souřadnici XI. Tak když začneme levou stranou, tak co tam máme? Hmotnost krát druhou časovou derivaci XI. No a kolik je XI? Jo, to si tady můžu snadno vyjádřit. XI je XI plus, jo, přesunul jsem to na druhou stranu, X0I. Takže mi tady vyjde MI, teďka píšu na tu druhou časovou derivaci a za XI tady dosadím XI plus X0I. No jo, ale tady ta původní poloha toho, té rovnovážné polohy, to je přece konstanta, jo? To jsou nějaký konstantní čísla. Takže tady to při derivaci vypadává a zbyde mi tady jenom druhá derivace toho XI. Takže ta levá strana rovnice vlastně se triviálně nezměnila. Jestliže zavedu nové souřadnice, které oproti těm starým jsou posunutý o konstantu, tak druh zrychlení se nemění. Jo? Tak. A jak to bude na té pravé straně? Tak tam vidím, že mám derivaci toho potenciálu. Jo? Tak musím se podívat, jak bude vypadat potenciál v těch nových souřadnicích. Jo? Já mám původní potenciál, to je takováhle funkce U od souřadnic X. A já vlastně potřebuji zavést novou funkci, která z té staré vznikne tady tou substitucí. Jo? Takže U od XI definuju U s vlnkou, bude to vlastně nová funkce. Jak ji definuju? No, je to ta stará funkce, vyčíslená v tom bodě X, který odpovídá tady tomu zadanému XI. Jo? A jak to, že jo, tady ta původní funkce U, ta je v souřadnici X, takže já tam musím dosadit za X pomocí XI, abych dostal tu funkci v té proměnné XI. Takže kolik to je? X je XI plus X0 se šipkou vektor. Takže tady dostanu takhle XI plus X0. Případně si můžu napsat, že jak bude vypadat ten inverzní vztah, že vlastně to původní u x je co? Když tady mám x, tak tady potřebuji zasadit za xi pomocí x. Takže co dostanu? U s vlnkou a za xi dosazuju x minus x s vlnkou. Jo. Fyzikové jsou obvykle líní, a tady tu vlnku tam nepíšou. Jo? Ta funkce tou substitucí se samozřejmě změní, ale fyzikové často prostě to píšou takovýmhle způsobem, jo? Prostě a myslí se tím, no podle toho, jakou funkci zrovna myslím, poznám podle toho, jak se jmenují ty proměny v té funkci. Jo? Což není úplně dobrý zvyk, ale je to velmi častý. Takže já tady v tuhle chvíli budu jako pečlivě držet tu vlnku, protože že jo, když do nějaký funkce dosadím takovouhle substituci, tak se ta funkce změní, jo? Takže dostanu novou funkci, U s vlnkou. Ale fyzikální úzus je to vždycky takhle psát bez těch vlnek, což obzvláště tady je dost úsměvný. Tak, dobře, tak teď už máme tady definovaný ty vztahy těch funkcí a potřebujeme se teda podívat, jak dopadne ta derivace na té pravé straně. Na pravé straně máme tady tu derivaci u podle xi. No tak tady se podívám na tenhle ten inverzní vztah, že jo? Potřebuji derivovat u, ale u je složená funkce u s vlnkou a tady té substituce. Jo? Takže můžu derivovat a teďka já si nejsem úplně jistý, jak moc znáte pravidlo
o derivování složené funkce ve víc proměnech, jo, řetězové pravidlo, tak já to tady radši rychle řeknu. Jo, je to vlastně zobecnění derivace složené funkce jedné proměnné do více proměnných. Jo. Takže já, když mám takhle složenou funkci, že jo, tak víte, že to je derivuju vnější krát derivuju vnitřní. No a co teďka, když mám teda vlastně takhle funkci u s vlnkou a do ní mám vložený tady to, že jo, což můžu, že jo, původně to tady bylo takhle funkce souřadnic xi 1 až xi n, a já ale místo toho xi 1 až xi n tam substituju tady to x1 minus x01 a tak dále až xn minus x0n. Tak jak to dopadne? No, ta struktura je stejná. Nejdřív musím psát derivaci vnější funkce. No. Podle té příslušné proměnné, takže tady bych takhle chtěl psát xi, no ale teďka podle jaký proměnný, jo? Protože tady těch xi je najednou n. No, pravidlo je takový, že vlastně derivuju přes všechny a ten výsledek vysčítá. Jo? Takže tohle to je ta moje derivace té vnější funkce a ještě to musím násobit derivací té vnitřní funkce. No a co je ta vnitřní funkce? No to je tady ta substituce. Že jo? To je tady to, teď jako označím xi, jo, xi, to je tady to, a derivuju to podle té proměnné, které jsem chtěl, pardon, tady musím změnit index, aby se mi to netlouklo, je, a tady derivuju takhle podle xi, jo, takže řetězové pravidlo, když tak v těch skriptech je to malinko víc rozepsaný, jo, pro obecnější funkce, takže tam se na to můžete když tak podívat. Takže takhle jsem zderivoval tu složenou funkci. Tady tu sumu, tu bych si mohl odpustit, že jo, tady mám právě dva indexy j, přes který se sčítá, kdybych použil Einsteinovu sumační konvenci. Takže toho já se teďka přidržím, že už nebudu psát tu sumu. Mám tady d u s vlnkou podle xi j. A teďka kolik vyjde tady ta derivace? Kolik vyjde? No, když se podívám, kolik je xi je xe minus xe 0. Tohle je konstanta, to zase při té derivaci vypadne, takže vlastně derivuju xe podle xi. No a to není nic jiného než delta i je. Znamená, když se tam sejdou ty stejné indexy, tak dostanu jedničku, a když se nesejdou, tak dostanu píšu delta i je. A co udělá delta i je? Přejmenuje tady ten index. Takže, co jsme teďka dostali? No, že ty pohybové rovnice v té nové souřadnici se vlastně vůbec nezměnily. Jo. Formálně vypadají pořád stejně. Takže levá strana, tam jenom zaměním x za xi a tady vlastně jenom píšu tu substituovanou, ten substituovaný potenciál a derivuju ho podle té nové proměnné. Takže posunout tu rovnovážnou polohu do počátku je operace, která nijak nezmění ty pohybové rovnice, jejich formálně jejich tvar. Což není až tak překvapivý, protože já jsem vlastně udělal jakousi konstantní translaci v těch souřadnicích. Jo, takže to nás až tak nepřekvapuje, že se nezměnily ty pohybové rovnice. Takže tohleto celé to byla jenom taková technikálie, bez níž by ta metoda, kterou si teďka popíšeme na řešení tady těch rovnic, nefungovala. Jo? Ale tohle samozřejmě jdu dělat vždycky. Že jo? Vždycky můžu dělat tuhle tu translaci, abych si to dostal
bych si zajistil, já to sem radši ještě připíšu, že teďka xi rovná se 0, to odpovídá, tady ta poloha odpovídá té rovnovážné poloze. Takže to tady teďka, z tohohle teďka budeme vycházet. Takovýhle je náš tvar těch pohybových rovnic. Ta funkce U, respektive ta funkce U s vlnkou, to může být jako libovolně komplikovaná funkce, že jo, v závislosti na tom, jak komplikovaný je ten fyzikální systém. Takže velmi často se stane, že ty rovnice neumíme vyřešit. Jo. Stačí jenom trošku komplikovanější funkce U a už nebude umět ty rovnice vyřešit. Takže my nedokážeme tady teďka popsat nějakou metodu, která napíše řešení těch pohybových rovnic vždycky, ale dokážeme popsat nějakou aproximaci, která nám dá aspoň přibližnou představu o tom, jak se ten systém bude chovat. Takže ne vždycky dokážeme tady ty rovnice přesně vyřešit. My popíšeme nějakou aproximaci a až si ji popíšeme, tak vlastně bude zřejmý, kdy tu aproximaci vlastně mám udělat a kdy už ty pohybové rovnice jsou v tom správném tvaru, který tou metodou budu umět řešit a žádnou aproximaci dělat nemusím. Jo, teďka to jsou takový podivně znějící věty. Hned si to ukážeme. Takže aproximace malých kmitů. Ono už je to vlastně v názvu. My budeme předpokládat, že výchylky toho systému z té rovnovážné polohy jsou dostatečně malý. A za tohle předpokladu se nám podaří aproximovat tu funkci toho potenciálu nějakým hodným způsobem, aby se ty pohybové rovnice zjednodušily. Takže co to znamená? Jo, že předpokládáme, že výchylky xi jsou malé. A jakým způsobem teda zjednodušíme tu funkci toho potenciálu? No, rozvineme ho do Taylorovy řady, jo, a necháme si jenom nějaký určitý počet těch členů, jo, takže ten potenciál aproximujeme nějakým useknutým Taylorovým rozvojem. Takže rozvineme tu funkci potenciálu do Taylorovy řady. Tak. A v tenhle okamžik zase není úplně jasný, jak moc jste se setkali s Taylorovým polynomem pro funkce více proměnných. Takže já tady jenom, ono to je zase velmi analogický Taylorovu polynomu pro funkci jedné proměnné, že jo? Taylorova řada pro nějaký f R do R, tak to znáte, doufejme, jo, se středem nějakým x0, pardon, teď mám jednu proměnu, že? Takže tam je jenom takhle jedno x0. Takže první nultý řád je přímo vyčíslení té funkce v tom bodě x0, že jo, první řád je derivace první v tom bodě x0 krát výchylka z toho x0, druhý řád je druhá derivace, tady jedna polovina, a tady takhle je kvadraticky ta výchylka z toho x0, nebo prostě posun z toho x0. Jo, takže takhle to vypadá pro tu jednu proměnou a já teďka to napíšu, jak to bude vypadat pro tu funkci více proměnných, že jo,
ta naše funkce u zvonkou, to je funkce z Rn do R, takže a rozvíjím to okolo nuly, že rozvíjím to okolo rovnovážné polohy. A ta rovnovážná poloha je teda, tak jsme definovali to ksí, že jo? Je v ksí rovná se nule. Takže kolik mi to tady vyjde? U v nějakým obecným ksí, tak nultej řád, toto je stejný, že jo? Vyčíslím tu funkci v tom nulovém bodě, že jo? Já na nulu nepíšu šipku, jo? Prostě nula je nulový vektor, n rozměrný. Tak, plus, a teďka tady má být první derivace, takže píšu první derivaci, ale teď zase těch proměnných je tam n, tak podle který tý proměnný mám derivovat, no, podle všech, že jo, podle všech proměnných, je to derivace vyčíslená v tom bodě středu, to je ta rovnovážná poloha, a násobím to, jo, takže tady zatím derivuju podle nějaký IT proměnný a teďka to násobím výchylkou, tou ITou výchylkou z toho bodu středu. No ale protože ten bod středu je nula, tak tady to vypadává a tady to X, to je právě to ksí I. No. A teďka zase, protože musím tam mít všechny ty derivace, tak tady potřebuju mít součet. Jo, pro boha to není žádný jako matematický zdůvodnění, jo? To já jenom tak mnemotechnicky to tady říkám, jak to asi, jak by to asi mělo dopadnout. Jo? Takže to je ten první řád a druhý řád tady zase má takhle jednu polovinu a teďka tady musí být druhý derivace úzvonkou, že jo? A tady zase je to jasný, podle čeho derivuju. A tady zase těch proměnných je n, takže musím takhle derivovat podle všech možných kombinací těch proměnných, no a tady to násobím kvadratickou výchylkou, ale vždycky každá ta výchylka je navázaná na tu příslušnou derivaci. Takže tady bude to ksí i, že jo, bylo by tam mínus to ksí i nula, ale to je nula. Jo, tady bych možná měl jako napsat nula. Ksí i, ksí je. A zase přes všechny ty kombinace se sčítá. A tady by takhle byly vyšší řády toho polynomu. Takže takhle vypadá Taylorův polynom, Taylorův rozvoj toho potenciálu. A teď se budeme postupně dívat na ty jednotlivé členy a budeme si říkat, kolik tak asi jsou, jestli jsou důležitý nebo ne. Takže zadívejme se tady na ten nultý řád. To je hodnota potenciálu v té rovnovážné poloze. Jo? To je nějaká konstanta. Podívejte se, že ten potenciál do těch pohybových rovnic vstupuje jenom skrze derivaci. Takže tady na hodnotě téhleté konstanty vůbec nezáleží a můžeme si ji definovat, jak chceme. Jo? Respektive můžeme redefinovat tu funkci u zvonkou přičtením nebo odečtením vhodné konstanty, tak, aby jsme dosáhli toho, že tady ta konstanta je nula. Jo? To znamená, nastavíme nulovou hladinu potenciálu tak, aby se jí dosahovalo právě v té rovnovážné poloze. Jo? Takže tohleto si prostě nastavím. Tak, takže tenhle člen není zajímavý, tak ho položím rovnej nule, jo? Redefinicí potenciálu. Co ten druhý člen? Co je tady ten výraz? No, to je přece mínus, tohle to je mínus ta itá síla vyčíslená v rovnovážné poloze. No ale z definice rovnovážné polohy ta síla je nula. No. Takže že tenhle ten první člen je nulový z toho důvodu, že jsme ten Taylorův polynom zapsali se středem v bodě té rovnovážné polohy. Jo, takže tady to mi vypadne. No a první nenulový člen bude právě druhý řád toho Taylorova
rozvoje. Takže, a co teďka je ta aproximace těch malých kmitů? Aproximace malých kmitů je, že zahodím všechny vyšší řády. Jo, že tady to škrtnutí, to je aproximace malých kmitů. Co to znamená, že tohle to všechno zahodím? No, znamená to, že vlastně aproximuju ten potenciál nějakým kvadratickým polynomem, jo, a všechny vyšší řády zahodím, nebo jo, víc tak nějak geometricky vlastně ten potenciál, kdyby to bylo v jedné proměnné, tak vlastně aproximuju tu funkci té jedné proměnné nějakou parabolou. Jo, tak tady je to ve víc proměnech a v tomhle případě v tom vícerozměrném prostoru tu funkci toho potenciálu aproximuju nějakým paraboloidem. Jo. Tak. Takže co mi tam teda zbyde, když jsem ukázal, že tohle je nula a tady to zahodím, tak mi vyjde, že ten potenciál je přibližně jedna polovina. A teďka tohleto už jsem tady jsem vlastně zapomněl ještě, je to vyčíslený, jo, samozřejmě v tom Taylorově polynomu ty derivace jsou vždycky vyčíslený v bodě toho středu, jo, takže tady to je vyčíslený v bodě toho středu a tady tu druhou derivaci, už jsem to vlastně tady měl označený, jo, označím jako takhle matici UIE, no, matici druhých parciálních derivací, která je vyčíslená v tom bodě středu. Tak. Když si to takhle označím, tak ten potenciál, jo, můžu psát takovýmhle jednoduchým tvaru UIE XIE XIE. Jo, takže takhle jsem si aproximoval funkci toho potenciálu v aproximaci malých kmitů, jo, kvadratický polynom. Tady je malá, ale důležitá poznámka. Už jsem o tom zase mluvil. Jelikož druhý parciální derivace jsou záměnný, je jedno, jestli derivujete nejdřív podle JT proměnný a pak podle IT, nebo nejdřív podle IT a pak podle JT. Takže ta matice UIE je symetrická. To má nějaký teoretický následky, ale taky to má důležitý jako praktický následky, že když pak doopravdy tuhle tu metodu budeme na cvičení aplikovat a budeme počítat tady tu matici U, tak pokud nám nevyjde symetrická, tak to znamená, že jsme ji spočítali blbě a je to taková jednoduchá kontrola, která nás zarazí, že bychom se měli vrátit a zkontrolovat ten náš postup. Tak jo, takže nahradili jsme ten potenciál takovýmhle kvadratickým polynomem a jak potom bude vypadat ta pohybová rovnice, ta aproximovaná pohybová rovnice, kde do ní dosadím tady ten aproximovaný tvar potenciálu. Tak na co se teďka podíváme. Tak. Jo, takže co teďka udělám? No, vezmu tady ten tvar toho potenciálu a budu ho derivovat podle XI, jo, abych se podíval, jak pro tenhle potenciál vypadá ta síla, která vystupuje v těch pohybových rovnicích. Tak. Jo, takže abych se tam netahal s tím mínusem, tak si takhle vezmu mínus sílu, to znamená počítám přímo derivaci toho U podle XI. Takže dosadím tam tady ten aproximovaný tvar. Takže padá ta síla. Takže jednu polovinu
si můžu vytknout a teďka chci zderivovat podle XI. A teďka mi dovolte použít ten čtenou sumační pravidlo, jo, abych se tam netahal s těma sumama. Takže teďka hlavně si teda potřebuju, protože tady jsem si už zabral index I, tak si to tady potřebuji jako nějak přejmenovat třeba na J a K. Jo. A dostanu tady teda U, J, K, XI, J, XI, K. Tak, no. Takže teďka co? No, tady ta matice, to je konstantní číselná matice. To ještě bych tady taky měl připsat. To je konstantní matice. Jo, že jo, protože to je ta derivace vyčíslená v konkrétním bodě. Takže to už jsou pak čísla. Takže tu můžu vytknout. A zbývá mi tady ta derivace xi i, xi je, xi k. No tak to je, tady mám nějaký součin, tak to proderivuju, že jo, derivuju první, xi je podle xi i, druhý nechávám, plus první nechávám, krát derivuju ten druhý člen, co mi tady vyjde. No, zase, buď se mi ty proměnné sejdou, pak je to jednička, nebo se mi nesejdou, pak je to nula. Takže tohle je Kronekerovo delta, je. A tady vlastně to samý, akorát tady mám index k, takže tohle je delta ik. Takže to tam můžu dosadit a dostanu. Jedna polovina, u je k, to jenom opisuju, a tady mi vyjde delta je. Xi k plus xi j delta i k. Tak. Takže teďka, že jo, pomocí těch delt přejmenuju ty příslušné indexy a dostanu jedna polovina. Tady mám, že jo, ječko, tak ječko se tou deltou změní na ičko. U i k xi k. To je ten první člen. A ten druhý člen je zase jedna polovina. A teďka káčko se mi změní na ičko díky té deltě, takže mám u, je, i a xi, je, jenom opisuju. Tak. Tak, teď už jsme skoro na konci. Takže tady ten člen, tady si jenom přejmenuju sčítací index na J, to můžu určitě udělat, že jo, to je jenom člen, to je jenom jméno toho indexu v sumě, takže to první jenom takhle opisuju akorát s jiným sčítacím indexem. A co tady ten druhý člen, tady už mám takhle ty indexy I, J, to se mi hodí, ale teď ještě tady využiju to, že ta matice U je symetrická. No, ta matice U je symetrická, takže U je I můžu zapsat jako U I je a dostanu tady teda U I je XI je. Ha, to jsou dva úplně stejný členy, takže se mi sečtou a dostanu, že mínus ta I ta síla má takovýhle tvar. Jo, a tady teďka se můžu třeba vrátit zpátky tu sumu, aby to bylo vidět, že se opravdu sčítá přes to ječko. Ale všude se celou dobu sčítalo přes ty indexy, které tam byly dvakrát. Tak. Takže tím pádem mi vyšlo, že ta rovnice, ty pohybové rovnice, že na levé straně MI XI se dvěma tečkama, už to tady asi nemáme. A na pravé straně teda byla ta I ta síla, že jo, tak já si ji můžu dát takhle doleva. I se rovná 0, takže ty pohybové rovnice budou vypadat, teďka minus FI, to jsem si tady přesně spočítal, to je plus suma je jde od 1 do N U I je, XI je, se rovná 0.
Takže tohle je výsledná podoba pohybových rovnic, který jsme získali z aproximace malých kmitů. A ta podoba je výhodná. Proč je ta podoba výhodná? Ta podoba je výhodná, protože ty výsledné rovnice jsou lineární. Jo? Dostali jsme lineární pohybové rovnice. Jo? Všechny ty souřadnice ksí jsou tam v první mocnině, lineárně. A co to znamená, že jsou tam lineárně? To znamená, že platí princip superpozice. To znamená, když budeme teďka hledat nějaké řešení, tak když najdeme nějakou dostatečně velkou sadu řešení, tak je stačí, tak i jejich libovolná lineární kombinace je řešení a ukážeme, že takovýmhle způsobem dokážeme najít úplný řešení těchto rovnic. Jo, že platí princip superpozice. Takže to je... To jsme si hodně pomohli, jo? Že teďka máme rovnice, kde platí princip superpozice. Ještě než se teda doopravdy vrhneme na to vlastní řešení a jak najít ty řešení tady těch rovnic, tak to ještě malinko přepišme do hezčího tvaru. Když se jenom podíváte, když bych třeba vzal osamoceně jenom tady tu část těch rovnic, tak bych to vlastně mohl zapsat maticově, jo? Mohl bych tady ten člen, všechny ty jeho složky, že jo? Tady se to enumeruje tím i, tak bych mohl napsat takovýmhle způsobem. U, matice U, působící na ten sloupcový vektor xi. Jo? Teďka už je to takhle. Xi 1 až xi n. Jo? Teď už to potřebuju. Aby mi to maticový násobení fungovalo. Takže tenhle ten člen takhle umím hezky zapsat maticově. Co tady s tím členem? Taky bych ho dokázal zapsat nějak maticově. No, co kdybych definoval, ještě mě teďka napadá, že to jsem zapomněl říct, tady ta matice U, tý se říká matice potenciální energie, což je celkem přirozený název. Matice potenciální energie. Jo. A získám ji teda druhou derivací potenciálu. Tak, to bylo dobrý vědět, že se jí takhle říká. A teďka, proč jsem si na to vzpomněl? No, protože chci definovat takzvanou matici kinetické energie. A tu definuju takovýmhle způsobem. Velký T. A to bude matice, kde budou na diagonále tady ty hmotnosti. Takže definuju, kde budou takhle na diagonále hmotnosti těch jednotlivých těles. A tady všude budou nuly. Takže definuju-li takovouhle diagonální matici, tak tady ten člen v těch pohybových rovnicích můžu maticově zapsat jako T xi se dvěma tečkama. Jo? Protože násobím je diagonální maticí, tak jenom ty jednotlivé složky toho vektoru xi násobím těma mkama. To je přesně to, co chci. Jo? Takže když zavedu takovýhle dvě matice, T a U, tak ty pohybové rovnice můžu psát v takovýmhle krátkým, elegantním maticovým zápisu. Tak. A tohle je tvar rovnic, který budeme řešit. Ještě se vtírá taková malá poznámka, proč se té matici říká matice kinetické energie, když tady jsou nějaké hmotnosti jenom. No, to je z jednoduchého důvodu, že podobně jako ten potenciál se dal napsat jako takovýhle kvadratický polynom, tak úplně stejně se dá zapsat kinetická energie toho systému pomocí tady té matice. A to sice takovýmhle způsobem.
Jo, je to úplně stejný jako u toho potenciálu, jenom tady to musí být rychlosti, že jo, kinetická energie obsahuje kvadraticky rychlosti, jo. A když si tam dosadíte tady tu diagonální matici, tak tam opravdu zbydou jenom kinetické energie těch jednotlivých těles. Jo, takže proto se tomu říká matice kinetické energie, protože úplně stejně jako pro tu potenciální energii to kóduje teďka tu kinetickou energii. Tak. A teď už konečně ten svatý grál, to znamená, řešme tady ty rovnice. Tak, to bude takzvaná metoda módů. My budeme hledat řešení tady toho rovnice ve tvaru takzvaných módů. Co to znamená? Takže my už tak nějak tušíme, že ten systém okolo té stabilní rovnovážné polohy bude nějak oscilovat, bude nějak kmitat. No a co kdybychom předpokládali, že všechny ty součásti toho systému budou kmitat s úplně stejnou úhlovou frekvencí a se stejnou fází. Tak takovýhlemu pohybu se říká mód a my budeme hledat řešení těch pohybových rovnic tady v tom tvaru. A zase, že jo, vtírá se otázka, proč zrovna v takovýmhle tvaru a proč ne v jiným. No, odpověď je jako jednoduchá odpověď je, že to vyjde, jo. V jiném tvaru by to nevyšlo. Tak, ale ten a zároveň ten předpoklad je dost podivný, jo, když se nad tím člověk zamyslí, tak já to napíšu a budu o tom ještě chvilku mluvit. Takže metoda módů. Takže co je to ten mód? Jo. Že se ten systém pohybuje v nějakém jednom módu. To znamená, že všechny části systému kmitají stejnou úhlovou frekvencí. Omega a jsou a ještě ke všemu ve fázi. Jo, to znamená, že třeba když každý to těleso prochází tou nulovou výchylkou současně, jo, nejsou nějak vůči sobě fázově posunutý. Takže když vezmu tady tu větu slovní a chtěl bych to nějak matematicky zapsat, jo, takže já vlastně předpokládám řešení tady toho tvaru. Jo. Takže že řešení musí mi dát funkce těch poloh. Já ho předpokládám tady v tom tvaru. A krát. A teďka buď to můžu takhle udělat pomocí té komplexní exponenciály, anebo bych mohl tak přízemně, a ono by se skoro nic nezměnilo, nám takhle napsat kosinus omega t. No, takže můžu takhle brát takovýhle komplexní řešení a pak na konci přejít k reálným řešením, anebo můžu rovnou vzít takhle reálné řešení a ono to vyjde taky. Jo, takže. Jo, a teď, a co je tady to A? Tady to A, to je nějaký konstantní reálný vektor. No. Takže každá část toho systému kmitá stejnou úhlovou frekvencí, jo, že jo, protože ta vektorovost toho řešení je skrytá jenom tady v tom konstantním vektoru A. A celý se to násobí jedním kosínem, nebo tady tou jednou komplexní exponenciálou. Všechny ty části toho systému teda kmitají s tou jednou úhlovou frekvencí
a se stejnou fází. Jo, to fi je tady pro všechny stejný, respektive tady nemám, jo, žádný fi navíc, který by bylo pro každou tu složku jiný. A tady tomu vektoru A, tomu můžeme říkat třeba vektor amplitud nebo vektor poměru amplitud. Protože vidíme, že ten vektor A určuje, jediný, co on určuje, je, s jakou amplitudou budou kmitat ty jednotlivé složky toho systému. Respektive v jakém poměru budou kmitat, jo, protože ještě tam uvidíme, jo, proč tady mám takhle tohleto slovo za chvíli. Tohle vypadá jako dost restriktivní požadavek, jo, proč asi bychom si mohli myslet, že existují systémy, tady v té, jo, který okolo té stabilní rovnovážné polohy nebudou kmitat v takovémhle tvaru, jo, že to přece není možné, aby tohle to bylo ten správný předpoklad řešení, jo, aby všechny kmitaly se stejnou úhlovou frekvencí a ještě ve fázi. A jediný, co já vlastně mám k dispozici, je, jak se budou lišit amplitudy toho těch jednotlivých kmitů v těch jednotlivých, u těch jednotlivých těles. Vypadá to velmi neintuitivně, uvidíme, že to ale tak je, že opravdu to vždycky jakýkoliv řešení toho systému bude zapsat jako superpozice tady těch módů. Tak se do toho pustíme. A jak se do toho pustíme? No, vezmeme tady ten předpoklad toho řešení a dosadíme ho do těch pohybových rovnic. To znamená, potřebuji si napočítat druhou časovou derivaci. Jo, takže tady to je konstantní vektor a tady druhá časová derivace. Jo, dvakrát to zderivuju podle času, tak mi to tady vyhodí tady to i omega na druhou, že to je minus omega na druhou. A tady mi zbyde takhle to e na i omega t. Když to dosadím do těch rovnic, tak dostanu t. Takhle to minus omega na druhou můžu takhle vytknout. Teďka ta matice T působí na ten vektor A. A ještě mu tady takhle zbylo to E na I omega T. A pak tam mám plus U. A teď jenom dosazuju to ksí, jo? Takže to je tady to A. E na I omega T. A to se má rovnat 0, jo? A je to pohybová rovnice. Ta musí platit v každém čase. Takže můžu tady bez obav vykrátit ty exponenciály a můžu? Můžu tady takhle vytknout vpravo to Ačko, jo, takže dostanu tu výslednou rovnici tady v tom tvaru. Tak. Důležitý je si teda jenom uvědomit, co jsou vlastně tady neznámí, že jo, my hledáme ten vektor těch amplitud, vektor poměru amplitud a hledáme tu úhlovou frekvenci, to jsou ty neznámí, jo, takže tady jsem teďka, když jsem to tam dosadil, tak jsem, co mi vyšlo, že tohle to je řešení právě tehdy, když je splněná tady ta rovnice pro nějaký omega a k tomu příslušný nějaký a. Nepřipomíná to nějakou úlohu z lineární algebry 2, což byl jistě váš oblíbený předmět. Já, když tady udělám takovou úpravu, co kdybych tady ten výraz vynásobil t na minus první, že jo, bude určitě existovat, tam jsou na diagonále, to je diagonální matice s nenulovýma hmotnostma, jo, ty tělesa jsou určitě hmotný, takže inverzní matice je jenom 1/ ty čísla, takže tohle matice existuje, určitě to můžu udělat. Tak co tady dostanu? Dostanu t na minus první u minus omega na druhou, jo, tady mi vznikne jednotková matice a to působí tady na ten vektor A.
Tak a teď ještě, aby to bylo vysloveně sugestivní, tak kdybych tady tu matici označil jako A a tady to číslo omega na druhou jako lambda, jo, tak si tam můžu udělat tu jednotkovou matici. Tak, co jsem dostal? No, dostal jsem vlastně úlohu hledání vlastních čísel matice T na minus první U. No, takže to hledání toho řešení jsem převedl na takový lineárně algebraický problém. Hledám vlastní čísla omega na druhou, že jo, to je to lambda, matice T na minus první U, no, to je to Ačko. No, takže to je jako ta matematika, je to úloha na hledání vlastních čísel a vlastních vektorů. A teď vy vlastně víte, jak se to dělá, tak já to jenom tady okořením nějakou takovou fyzikální, že jo, fyzikální omáčkou, která je jaká. Takže chci, aby tady ta rovnice byla splněná a jednoduchý způsob, jak tady tu rovnici splnit, je, že A vezmu 0. Ale to není moc zajímavý řešení, že jo? To je řešení, kdy nic nekmitá. Takže mě spíš zajímají nenulový vektory, který pro nějakou vhodnou omegu dokážou tady tu rovnici splnit. Jo? Takže chci netriviální řešení, který se teda je daný tím, že to Ačko bude nenulový. Takže jestliže nějaká matice působící na nenulový vektor má dát nulu, tak to musí znamenat, že tady ta matice je singulární. To znamená, že U minus omega na druhou T je singulární matice. Máme nějaký jednoduchý kritérium na singulárnost matice? No máme. Požadujeme, aby její determinant byl nula. Já si to asi přetočím. A smažu. Takže já jenom to tady opíšu, takže jo, ještě si to vysuším. Takže dostal jsem se k tomu, že požaduju, aby determinant tady té matice byl nula. Týhletý rovnici, jo, nebo týhletý rovnici, kde tady na levé straně mám co? To je, na té levé straně je vlastně polynom n-tého stupně proměnné omega na druhou, jo, že jo, proto lambda by to byl polynom n-tého stupně v lambda, to lambda je omega na druhou, takže je to jakoby v té proměnné omega na druhou je to polynom n-tého stupně, takže nejvyšší mocnina tam bude omega na 2 n-tou, pak tam bude 2 n minus 2 a tak dále. No. Tady té rovnici se říká sekulární rovnice. A my teda víme, že to polynom n-tého stupně, tak že tady ta rovnice má n řešení, n kořenů. Tak ty kořeny označme takhle omega k na druhou. Jo. K je
1 až N. Jo, že kořeny. Takhle tvaru omega k na druhou. No a když mám tady ty kořeny, tak to znamená, že je to řešením tady té rovnice, to znamená, když sem dosadím to omega k, tak ten determinant je nula. Tudíž pro tyhle ty omega k je tady ta matice singulární, tudíž pro tyhle ty omega k existuje nenulové AK, který je teda z jádra té matice. Jo, je to, to AK je anihilovaný tady tou maticí. Jo. Takže já vlastně hledám jádro tady té matice. Pokud ty kořeny mají všechny násobnost 1, tak ty dimenze těch jader jsou 1. Pokud náhodou násobnost těch kořenů je větší než 1, tak hold dimenze jádra tady té matice je násobnost toho kořenu. Jo? A najdu potom několik lineárně nezávislých vektorů, který splňují tady tu rovnici. Tak, takže já jsem našel tady ty omega k řešením té sekulární rovnice, k tomu jsem našel ty vektory jádra AK, no a tím pádem můžu napsat, jak bude vypadat ten příslušný k-tej mod, jo? Pro každý k, že jo? Tady mám nějaký mod, takže to zapíšu takhle. Chci to zapsat takhle. Chci. Tak. K tomu k-tým modu přísluší ten vektor AK. No a teďka, jo, tady, že jo, tady dostanu ty omega k na druhou. S tím souvisí, že pak ty omega k jsou, že jo, plus minus odmocnina z omega k na druhou. Jo. Takže tady vlastně mám pak lineární kombinaci těch komplexních řešení e na i omega c1 e na i omega kt plus c2 e na i minus i omega kt. No a zase, když tady zvolím, že to c2 je c1 s pruhem, tak zajistím, že to řešení je reálný a můžu si ho napsat například pomocí tady toho kosínu. Jo, takže ten k-tej mod, ta jeho reálná podoba bude ve tvaru A, jo, to je nějaká amplituda toho řešení, to pochází tady z těch C-ček, pak je tady ten vektor amplitud AK, který pochází z řešení té úlohy na vlastní vektory, no a pak je tady ten kosinus a teďka, jo, je tam ta úhlová, ta k, ta úhlová frekvence a nějaký fázový posun. Jo. Jo, minule jsme si ukazovali, nebo na cvičení jste viděli, že jo, tohle jsou dva ekvivalentní zápisy. Jo, tohle to se rovná tady tomu, co jsem tady napsal. Ještě by se mi hodilo, jo, protože já teďka, co já teďka vlastně napíšu? Jo? Co napíšu? Tohle to je řešení toho k-týho módu, ale to obecné řešení, který jsem našel tady tou metodou, ještě se budeme vlastně zabývat tím, jestli je to doopravdy obecné řešení té úlohy, ale všechny možné řešení, které jsem našel tady tou úlohou, protože mám lineární diferenciální rovnice a platí princip superpozice, tak můžu vlastně nakombinovat, jo, v sumě, v lineární kombinaci. No a protože tady bych chtěl správně třeba měl mít koeficienty lineární kombinace, ale ty tady hraje roli celkový amplitudy toho jednoho módu. Jo? Takže tady se mi hodí připsat takhle index k a tím pádem se mi tady hodí připsat taky index k u toho fázového posunu. Jo? Každý mód může mít svůj fázový posun a svoji celkovou amplitudu. Jo?
Jo. V tom jednom módu ten fázový posun je pro všechny tady ty složky toho vektoru stejný, stejně tak ta amplituda, ale ty různý módy, které tam pak jsou v té superpozici, tak každý z nich může mít různou amplitudu a různý fázový posun. Takže já to tady takhle dosadím a dostanu, že obecné řešení, které jsem získal tady z té metody módu, je tady toho tvaru. Tak, teď přijde řada takových poznámek a komentářů, tak s čím tak začneme. Dobře, první poznámka. V tomhle tom řešení jsou nějaké všemožné konstanty. Jsou to tady ty celkové amplitudy, jsou to tady ty vektory poměru amplitud, je to tady ta úhlová frekvence, je to tady ten fázový posun pro každý ten mod. Tyhle ty konstanty, každá má trochu jiný charakter, nebo jsou tam dva typy charakterů těch konstant. Jaký? Jo, takže když vezmu tady to AK a omega K, ten vektor poměru amplitud a ta úhlová frekvence, ty úhlové frekvence, tak tyhle ty konstanty, ty jsou daný tím fyzikálním systémem. Prostě jak moc, jak tam jsou nějaký silný pružiny, jak těžký jsou tam kyvadla, jo, ty vyšly z řešení ty úlohy lineární algebry a byly závislí jenom na těch maticích T a U, jo, takže byli závislí na tom, jak nastavím ten fyzikální systém. Jo, takže tyhle ty jsou dané parametry fyzikálního systému. Jo, když změním tu host pružin, tak se mi tady změní prostě tyhle ty AK a omega K. Dané parametry fyzikálního systému. Tak. A pak jsou tam ty druhé konstanty. To je ta amplituda kátého módu a fázový posun kátého módu. Ty nejsou daný tím fyzikálním systémem, jo? Jak tam jsou silný ty pružiny. Ty jsou daný počátečníma podmínkama, jak já do toho systému šťouchnu. Vybudím hodně první mód, nebo vybudím hodně pátý mód, vybudím třetí mód fázově posunutý. Jo? Takže podle toho, jak nastavím počáteční podmínky, tak mi vyjdou tady ty konstanty. Dáme počátečními podmínkami. Tak, co jsou tady v tom případě počáteční podmínky? No to je počáteční poloha a počáteční rychlost. Jo, takže počáteční poloha je, že zadám výchylku toho systému v čase nula. To je n čísel, jo, že tohle je n rozměrný vektor, tak to je n podmínek, to je počáteční poloha. A druhou věc, kterou zadám, je počáteční rychlost všech těch těles, tak to je dalších n podmínek. Počáteční rychlost. Takže celkem ty počáteční podmínky jsou 2n podmínek na to moje řešení. Jo. Takže první poznámka je, že tam mám takovýhle dva druhy konstant a teďka jsem si už trochu připravil půdu na druhou poznámku. Našli jsme teda obecné řešení pohybu toho systému, jo? Je to tohleto, jak se ten systém může pohybovat a nijak jinak se pohybovat nemůže? Nebo ta metoda je nějaká restriktivní a dobře, našli jsme nějaké řešení, ale třeba by se ten systém mohl pohybovat i jinak, než v takovémhle tvaru. No,
Jednoduchá metoda, jak poznat, jestli to naše řešení je opravdu úplně obecný a plně popisuje chování toho systému, je porovnat počet integračních konstant, který právě můžu nastavit z počátečních podmínek a počet počátečních podmínek. Takže já už jsem tady zjistil, že těch počátečních podmínek je 2n, jo? Za každou polohu a za každou rychlost. Kolik je těch integračních konstant? A co to jsou ty integrační konstanty? To jsou že právě ty amplitudy toho, těch jednotlivých módů a ty fázové posuny těch jednotlivých módů. Těch integračních konstant je taky 2n. To znamená, ať už si tady ty podmínky navolím jakkoliv, mám, jo, to je spíš takový počítání na prstech, ale funguje to. Ať už si tady těch 2n počátečních podmínek nastavím jakkoliv, tak mám k dispozici 2n konstant, který můžu nastavit tak, aby tohleto obecné řešení splňovalo ty počáteční podmínky. Jo, takže jelikož mám k dispozici tolik integračních konstant, tolik je počátečních podmínek, vím, že jsem našel obecné řešení pohybu toho systému. Žádný jiný řešení, žádný jiný pohyb není možný. Jo? To znamená, opravdu tady ta podivuhodnost toho, že jsem uvažoval takovýhle restriktivní řešení v podobě toho módu, že všechny ty části toho systému kmitají se stejnou hlouhou frekvencí a ve fázi, tak to nebylo vůbec restriktivní. Jo? Našel jsem tímhle způsobem obecný řešení těch pohybových rovnic. Jo? Takže opravdu tohle to, co je tady v tom rámečku, to je obecné řešení. Tak. Dobře, ještě vlastně mám další drobné poznámky. Tak, tady vlastně nám vycházely nějaký kořeny omega k na druhou. Nemůže se třeba stát, že to omega k na druhou vyjde záporný, jo? Pak by to nefungovalo, jo? Tady to omega k by vyšlo imaginární, dostali bychom tady nějaký tlumený řešení. Ne, nemůže se to stát, jo? Poznámka. A to tady nebudeme dokazovat, je to v zásadě tady, je to tady pak v těch skriptech popsaný v kapitole Malé kmity teoreticky, proč ta metoda bude vždycky fungovat. Ale my tady na to nemáme čas, kdo chce. A je to zase hodně taková hezká lineární algebra, takže kdo chce, tak si to tam může přečíst. Já tady jenom jako v podstatě uvedu ten závěr. Jestliže ty matice T a U jsou pozitivně definitní, což my víme, že jsou, matice U je pozitivně definitní z toho předpokladu, že požadujeme stabilní rovnovážnou polohu, to znamená, je tam lokální minimum, tak tohle je pozitivně definitní matice. A matice kinetické energie, ta je vždycky pozitivně definitní, protože kinetická energie je pozitivně definitní kvadratická forma, takže její matice je vždycky pozitivně definitní. A jestliže je tohleto splněno, pak ty omega k na druhou vždycky vyjdou ostře kladný a celá tady ta metoda bude fungovat. Jo. Kdo by si to chtěl podrobně přečíst, tak je to v kapitole 1.9 malé kmity teoreticky. Tak. A ještě poslední poznámka, ale to už jsem jakoby říkal, jenom to zopakuju. Kdyby náhodou ten kořen omega k na druhou byl násobný, jo, to znamená, já nevím, byl k násobný, tak potom to jádro příslušející tady tomu kořenu je k dimenzionální a hold prostě musím najít k vektorů a jo, který příslušejí. Dobře, to není dobrý, tak třeba L dimenzionální, tak musím najít
L vektorů A příslušející. Šející tomu omega k na druhou. No. Ne, nevzniká žádný problém. Všechno, tady to všechno si vyzkoušíme na cvičení, jo, žádná na konkrétním příkladě. No, možná tady zkusím udělat, nebo ukázat, co se bude počítat na cvičení a napíšu, jak to vyjde, jenom aby jsme tady prostě tyhle ty abstraktní výpočty zasadili do nějakého příkladu jednoduchého. Tak, takže vezmeme nějaký jednoduchý systém s pružinkama. No, takže příklad, takovýhle to bude příklad. To bude vlastně ten příklad, který jsem kreslil úplně na začátku. Jo? Že mám takhle dvě závaží na pružinkách a povoluju těm závažím kmitat takhle zleva doprava a vlastně tady takhle ty pružiny jsou všechny stejně tuhý, ty závaží jsou všechny stejně těžký a vlastně takhle tady odsaď, to je takhle, jak jsem to nakreslil, to dejme tomu v rovnovážní poloze, takhle budu odměřovat ty výchylky z rovnovážní polohy. Tak když provedu celou tady tu metodu, jo, tak mi vyjde obecné řešení jako superpozice dvou módů, protože mám dva stupně volnosti a ty módy budou vypadat takovýmhle způsobem. Tak a teď abych to... Já se to asi pamatuju. Jo, tady to je ta omega 1 plus V1. Tohle to, že jo, to je ten vektor A1 plus A2 1 minus 1. To je ten vektor A2 kosinus odmocnina 3K děleno M T plus V. A tohle to je to omega 2. Tak, takže takhle vyjde to obecné řešení, je to superpozice nějakých dvou módů, tady jsou ty úhly frekvence, tady jsou ty poměry amplitud. A teďka jenom, jak to vlastně, co to představuje, jak to vypadá to kmitání v tom prvním a druhém módu, to, jak ty módy vypadají, tak to vždycky vyčteme v těch vektorech amplitud. Jo? Tady, že ho vyčteme, jak to rychle kmitá, a v těch vektorech poměru amplitud jakoby vyčteme tvar toho módu. Takže tady vidíme, že ten první mód má ty výchylky obě stejný a kladný. Takže to, a celý je to násobený tady tím harmonickým kmitáním. Takže to znamená, že v tom prvním módu se ty tělesa pohybují takhle. Vyrazejí stejným směrem, o stejné amplitudě a celý je to násobený tím harmonickým průběhem. Takže to vypadá nějak takhle. Ty tělesa takhle kmitají s touhletou úhlovou frekvencí takhle stejným směrem. Jo, takže to je ten první mód, že ty tělesa kmitají takhle souhlasně a pak, jo, pak zase jdou zpátky. Stejně, to se takhle furt opakuje. No a v tom druhém módu, jak to dopadne? V tom druhém módu, tady máme ten vektor poměru amplitud 1 minus 1, to znamená,
To první těleso vyrazí do kladného směru a to druhé těleso do záporného směru a v obrácení. Takže budou kmitat takhle proti sobě. Jo? Proti sobě. To je ten druhý mód. Takže ten druhý mód je, že tělesa kmitají takhle do k sobě a pak jdou zase takhle od sebe. Jo? V superpozici z toho vznikne taková podivná směs pohybů, jo, protože tyhle ty úhlové frekvence mají iracionální poměr a samozřejmě může to být vůči sobě různě fázově posunutý a různě ty amplitudy, takže to bude prostě se tak nějakým lít a nebude v tom patrný ani jeden z těch módů. Jo. Zkusme si to tady teďka ukázat. Takže teď. Takže já tady mám vlastně přesně tady ten příklad vytvořený tady v takové interaktivní podobě, kdy já to takhle můžu zapnout, nejdřív to takhle vypnu. A nefunguje to, dobrý. Tak teď je to vypnutý, mám tady takhle ty dvě závažíčka na pružinkách a když spustím ten první mod, tak vidím, že mi to takhle kmitá souhlasně doleva a doprava. Když spustím ten druhý mod, zvětším jeho amplitudu, tak mi to kmitá takhle proti sobě. Jo, to je v tom druhém módu. A když ty módy prostě nějakým způsobem nějak smíchám, tak v tom není rozpoznatelný jednoduše ani jeden z těch módů. Jo. A pak tady ještě takovýhle podivný obrázek, který si teďka hned osvětlíme, protože zkusíme ještě stihnout pojem normálních souřadnic, alespoň zhruba. Takže to jsme si ukázali, takovýhle jednoduchý systém. A teď přejdeme k pojmu normální souřadnice a ilustrujeme si ten pojem nejdřív tady na tomhle jednoduchým případě. Tak. Takže vidíte, že jakoby popisujeme polohu těch těles tady těma souřadnicema XI a XI2 a vlastně asociujeme to s tím, kde jsou v prostoru rozmístěny ty tělesa. No, nám se teďka bude hodit zavést takový abstraktní pojem, který mu se říká konfigurační prostor. To se takhle značí C, což je jednoduše prostor všech poloh, abstraktní prostor všech poloh toho daného fyzikálního systému. Jo, to znamená, když ty tělesa takhle tady někde jsou, tak my vezmeme, v podstatě bychom si mohli představit, že vezmeme obrázek toho systému a to si zaznamenáme jako jeden bod toho konfiguračního prostoru. Jo. Naštěstí my to tady máme poměrně jednoduchý. Poloha těch těles je popisována těmahle kartéskýma souřadnicema XI. Jo. Takže u nás, jo, když máme takovýhle jednoduchý systémy, který popisujeme kartéskými souřadnicemi, tak ten konfigurační systém není nic jiného než Rn, jo, že jo, protože každá poloha toho systému je popsaná hodnotou tady toho vektoru XI, no a když známe tu hodnotu XI, tak známe tu polohu toho fyzikálního systému. Jo. Tady pro ten jednoduchý systém
na těch pružinkách, tak ten konfigurační prostor je prostě R2, jo, protože máme dvě souřadnice, které plně popisují tu úlohu. No a teďka je to prostě R2, takže si ho můžeme takhle nakreslit na tabuli, jo, to jsou ty souřadnice XI, XI2. A teďka každý bod tady toho konfiguračního prostoru odpovídá nějaký konkrétní konfiguraci tady těch dvou těles. Takže my teďka, místo aby jsme si nějak představili, jak tady konkrétně jsou ty pružinky a ty tělesa, tak pohyb toho systému bude jednoduše nějaká čára v tom konfiguračním prostoru. Že jo? Protože pohyb systému je, že ten systém prochází různýma polohama v průběhu času a to se v tom konfiguračním systému zobrazí jako nějaká křivka. Tak, pojďme se tady znova vrátit k tomu, co jsem tady ukazoval. Takže teď vymaže se to? Nevymaže. Tak, vraťme tam k mytání toho prvního módu. Tak, a právě ten tady ten obrázek, to je ten konfigurační prostor, který jsem tady teďka zavedl a nakreslil na tabuli. Vidíme, že když to kmitá v tom prvním módu, tak vlastně nejprve to jde do prvního kvadrantu, že jo, protože tam je ten vektor poměru amplitud 1,1 a pak, když ten kosinus je záporný, tak to jde tady do toho třetího kvadrantu, kde obě ty souřadnice XI1 a XI2 jsou záporní. Jo. Když to naopak přepnu do toho druhého módu, tak nejprve, že jo, ta první souřadnice je kladná a ta druhá souřadnice je záporná a v té druhé půlperiodě je ta druhá souřadnice kladná, ta první je záporná. Jo. A když teda zase nakombinuju nějakou směs těch módů, tak dostanu nějakou neurčitou křivku v tom konfiguračním prostoru, která popisuje polohu těch těles. Jo. Takže místo, abych o poloze toho systému přemýšlel v řeči těch fyzických objektů, to znamená těch závaží a těch pružinek, tak o tom přemýšlím v kontextu prostě tady toho dvourozměrného abstraktního konfiguračního prostoru a poloha toho systému je daná prostě bodem v tom konfiguračním prostoru a takhle vidím tady časový vývoj toho systému. Tak. Takže pojďme si to tady ještě jednou nakreslit. Viděli jsme, že v tom prvním módu ten systém kmitá po takovéhle úsečce sem a tam. Proč zrovna po takovéhle úsečce? Co když si do toho konfiguračního prostoru nakreslím tady ty vektory A1 a A2? Tak vektor A1, že jo, ten míří takhle. To je překvapení, jo? Ten přesně míří ve směru té úsečky, jo? Protože vývoj toho systému v tom konfiguračním prostoru je daný, že tady mám ten vektor A1 a násobím ho tady tím harmonickým kmitáním. Pro ten druhý mod, ten vektor A2 je 1, minus 1, takže ten míří takhle sem. A ten pohyb toho systému v tom druhém módu bude takováhle nějaká úsečka. Jo? Tak. Takže tady snadno vidím ty módy jednotlivý kmitají takhle ve směru těch vektorů A. Jo. Tak a teďka si v tomhle jednoduchém případě ještě stihneme definovat pojem normálních souřadnic, nebo aspoň ukázat na příkladu, co to jsou normální souřadnice. No, to jsou normální souřadnice. To jsou, prostě přejdu od těch původních souřadnic XI, přejdu k nějakým jiným, kterým budu říkat třeba eta, budu jim říkat normální, a ty mají takovouhle vlastnost. No. Kmitá-li systém
item módu, pak ty normální souřadnice mají takovýhle tvar. Jo, je-li to v item módu, tak ta itá souřadnice vykazuje ten harmonický pohyb a všechny ostatní jsou nulový. Jo, to znamená, jsou to nějaký nový souřadnice, které jsou adaptované na ty módy. Jo, že když je to kmitáto v tom jednom jediném módu, tak ta příslušná souřadnice v sobě skrývá celý ten pohyb, ten harmonický pohyb, a všechny ostatní jsou nula. Jak toho docílit tady na tomhle jednoduchém případu? Jak tady volit nějaký nový souřadnice eta 1, eta 2, tak, aby v tom prvním módu se měnila jenom ta první souřadnice, ta druhá byla nulová, a v tom druhém módu se měnila jenom ta druhá souřadnice a ta první byla nulová. No, co takhle ty souřadnice vést ve směru těch vektorů A? No. Takhle povedu eta 1 a takhle povedu eta 2. To je přesně to, co splňuje tady tu definici. Jo? Když to kmitá v tom prvním módu, mění se jenom to eta 1 a to eta 2 zůstává 0. Když to kmitá v tom druhém módu, mění se jenom to eta 2 a eta 1 zůstává 0. Takže tuhle tu vlastnost těch normálních souřadnic docílím jednoduše tak, že ty nové souřadnice v tom konfiguračním prostoru vedu ve směru těch vektorů A. Takže to si teďka zapíšeme. Ještě kdybych tady to měl vlastně přepsat nějakým vektorovým způsobem, tak ten kátej mod pomocí těch normálních souřadnic, jo, když to kmitá v tom káty módu, tak bych zapsal takovýmhle způsobem. Jo, kde tady to EI, to jsou bazický vektory, že jo, který mají všude nulu, jenom na tom IT místě, mají jedničku. Jo, takže tady tu vlastnost po složkách můžu vektorově zapsat takovým způsobem, to je první věc. A druhá věc, kterou teda zkusím vměstnat sem. Jo, říkal jsem, že ty normální souřadnice získám tak, že vedu ve směru těch souřadných vektorů. Takže jak zapíšu transformační vztah mezi těma původníma souřadnicema a těma normálníma. Takovýmhle způsobem. Hned uvidíme, proč to tak je. Jak to je? Tak. Že ty staré souřadnice jsou nějaká matice A, a ty souřadnice eta, že jo, nebo které můžu psát, že ty eta jsou A na minus první xi. A co je to ta matice A? Ta matice A vznikne tak, že vezmu ty sloupcový vektory A a takhle je tam takhle strčím do té matice. Jo. Je to tak? Splňuje tady ten transformační vztah, který jsem tady teďka napsal, tuhle tu vlastnost těch normálních souřadnic? No tak se podívejme. Když ten systém kmitá v tom itým módu, tak jenom tady v tom vektoru eta jediná souřadnice, která je nenulová, je ta itá souřadnice. Jo, to znamená, tady mám 0, 0, 0, a pak je tam ten kosinus na tom itým místě a pak jsou tam samý nuly. Když vynásobím maticí takovýhle vektor, který má nenulový jenom itý místo, tak co dostanu? Tak dostanu itý sloupec té matice. Jo? Takže jestliže mi to kmitá v tom IT módu, tady je nenulová jenom itá složka, tak tady dostanu po vynásobení tady té matice vektor AI.
což je přesně co chci, že jo. Jestliže to kmitá v tom ETIM módu, tak ten vektor XI musí být úměrný tomu ETIMu vektoru poměru amplitud. Takže tohle jsou ty normální souřadnice. Jsou to souřadnice, ve kterých ten systém kmitá jenom v té, když je v ETIM módu, tak to kmitá jenom v té ET souřadnici. Takovýmhle způsobem mezi nima můžu přecházet, jo. Tady tenhle, z tohohle toho vztahu je to jasně vidět, že jo? Když tady zvolím nenulový ET místo, dostanu ET sloupec tady té matice, což je ET ten vektor poměru amplitud, což je přesně to, co chci, že jo? Když to kmitá v tom ET modu, tak to XI je úměrný tomu vektoru AI. Tak. A ještě mi dovolte malou poznámku na závěr. Tady třeba smažu tady ten obrázek. V těch normálních souřadnicích, co se teďka stalo? Když to kmitá v tom ETIM módu, tak jediné, co se mění, je ta ETA souřadnice. Když bychom do pohybových rovnic dosadili tady tu transformaci, tak by se ukázalo, že od těch původních pohybových rovnic v těch původních proměnných přechodem do těch normálních souřadnic bychom dostali pohybovou rovnici následujícího tvaru. Takhle. No, tady to jsem zapsal maticově, tady to je posložka, jo, která je 1 až n. Takže přechodem do těch normálních souřadnic se ty pohybové rovnice, které jsou tady spletené, v každé té rovnici obecně můžou být všechny ty souřadnice x1 až in, tak ty pohybové rovnice se rozpletly na n nezávislých rovnic harmonického oscilátoru. Jo? Takže každá ta normální souřadnice je nezávisle řízena svojí vlastní rovnicí harmonického oscilátoru s úhlovou frekvencí omega k. Jo? Takže to je, co se stane, když přejde do těch normálních souřadnic, že ty pohybové rovnice se takhle rozpletou. Což zase není úplně vidět a koho to jakoby víc zajímá, tak je to zase popsaný v té kapitole 1.9. Dobře, takže to jsme dneska se takhle podívali na kmity soustav s n-stupní volnosti a jak řešit, podívali jsme se na tu aproximaci malých kmitů a jak v té aproximaci potom vyřešit pohybové rovnice metodou módů a praktické počítání pomocí tady té metody si vyzkoušíme na cvičení, kde budeme uvažovat řadu nějakých fyzikálních systémů a hledat řešení. Takže všechny ty koncepty si vyzkoušíme. Tak jo, takže za týden. Naschle.